Gynekologicko-estetická ordinace Gyneste vznikla v roce 1999, nachází se v centru Kolína v přízemí nově zrekonstruované budovy a je primárně určená všem ženám, kterým záleží na jejich kráse a hlavně na zdraví. Dobrý den, jmenuji se Radka Jandejsková, studovala jsem na Fakultě všeobecného lékařství Univerzity Karlovy v Praze. Po 10 letech působení na gynekologicko-porodnickém oddělení v nemocnici v Kolíně jsem se rozhodla založit tuto soukromou gynekologickou praxi. Soukromé zdravotnické zařízení poskytuje gynekologickou péči pro všechny věkové kategorie žen. Věnuje se nejen gynekologii dospělých žen, ale i gynekologii seniorek, či naopak dětí a dospívajících. Naše ordinace je ojedinělá tím, že poskytuje odbornou specializovanou gynekologickou péči v oboru gynekologie pro děti a dorost jako jediná ve východní části Středočeského kraje. V kolínské ordinaci Gyneste najdete široké spektrum odborných zdravotnických služeb. Při jednotlivých vyšetřeních se používají špičkové moderní přístroje a testovací metody. Provádíme především preventivní péči v oboru, dále pečujeme o ženy v těhotenství, dále se zabýváme péčí o sterilní páry, o ženy s inkontinencí, dále pečujeme o ženy, které chtějí poradit s antikoncepcí nebo s klimakterickou hormonální léčbou. Dále provádíme testy na krvácení ze stolice. Pečujeme i o mamologickou stránku, kdy máme další návaznost na mamografická pracoviště. Provádíme též vyšetření na chlamydové infekce. Jejíž výsledek se pacientky u nás dozvědí během několika málo minut. Ordinaci Gyneste se taktéž můžete nechat naočkovat proti rakovině děložního čípku. Patřičná péče se věnuje těhotným ženám, o které je mimořádně postaráno nejen při diagnostice těhotenství, ale během celého období gravidity. Z zlatitých zkušeností můžeme těhotným maminkám poradit v průběhu těhotenství, co je čeká, aby se neobávali gravidity, aby se nebáli porodu. Po každé se kontroluje krevní tlak, vyšetřuje se moč. Paní doktorka kontroluje stav děložního čípku u těhotných maminek. Po 35. týdnu se teda u všech ještě natáčí kardiotokograf, abychom věděli, že je maminka i plod v pořádku. Zabýváme se ultrazvukovou diagnostikou, genetickým vyšetřením a návazností na genetické vyšetření v dalších zařízeních a spolupracujeme na léčbě dalších problémů, které v průběhu těhotenství vyplynou. Paní doktorce, chodím už řadu let a vždycky jsem byla moc spokojená, zvlášť pak v období těhotenství a 6 nedělí. Nemám strach, když jdu na vyšetření, je mi tady příjemně, takže jsem velice spokojená. Soukromá ženská ambulance Gyneste poskytuje své služby i v oblasti estetické medicíny. V posledních letech ženy čím dál tím více pečují nejen o svoje zdraví, ale i o svůj zevnějšek. Proto jsem se rozhodla věnovat se nejen gynekologické problematice, ale i estetické medicíně v rámci rozšíření péče o ženu. Provádíme konzultace v oblasti estetické medicíny, dále aplikace botulotoxínu za účelem vyhlazení mimických vrásek a odstranění nadměrného pocení a dále provádíme aplikace kyseliny hyaluronové jako výplně do vrásek. Každý pacient se má osobní přístup. Naše osobní zkušenosti můžeme prezentovat v rámci naší pomoci pacientkám při řešení jejich zdravotních problémů. V rámci jedné rodiny k nám dochází i několik členů. Maminka, babička i děti. Takže si myslím, že paní doktorka je víceméně rodinný lékař, co se gynekologické stránky týče.